Bělice. Dobrodružná. Příští zastávka Štefkova. Štefkova. Příští zastávka u školky. Příští zastávka Evropská přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady.
Dopravní podnik. Příští zastávka Kolárova.
Střední škola technická a dopravní. Nemocnice v Řesiny, konečná zastávka, prosím na vystupce. Nemocnice v Řesiny. Příští zastávka. Střední škola technická a dopravní. Střední škola technická a dopravní. Příští zastávka Městské lázně.
Kolárova. Příští zastávka, dopravní podnik. Dopravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady.
Devkova. Bělice, konečná zastávka. Bělice, konečná zastávka, prosíme vystupte. Bělice,